Dobrý den, děkuji za slovo, děkuji za pozvání na tuhle konferenci a vlastně děkuji moc i za tenhle poslední příspěvek, poslední dotaz, který rozpoutal takovou diskuzi. Protože já tady teď reprezentuji Společnost pro zahradní a krajinářskou tvorbu, což je sdružení profesionálů právě v této oblasti. To znamená sdružení projektantů, zahradníků, arboristických firem, úředníků. A zároveň tím, že v podstatě v této organizaci působím i proto, že mým povoláním je práce v arboristické firmě a v příspěvku bych vám ráda představila několik alejí, které jsme my v rámci naší firmy realizovali a představila vám to, na co narážíme během těch realizací. A přesně, vlastně, když jsem poslouchala celou tu konferenci na úžasný špičkový úrovni, měla jsem trošku strach, že se pohybujeme v nějakém krásném vysněném světě a že já už někde zaostávám. A teď jsem se vlastně dostala k tomu, že jsme se vrátili do té reality, do toho bohužel asi bahna a špíny veřejných zakázek, nicméně do soutěžení o cenu a samozřejmě problémů, které z toho vyplývají. Nechci, aby tím byly znevážený vůbec ty projekty, které se realizovaly. Je to určitě záslužný krok, ale to, co jsme tu viděli, jsou úžasné vize, úžasné kroky vpřed, nicméně ta realita prostě v současné době zatím ještě trošku pokulhává. Já tu mám takovej trošku nudný úvod, nicméně si myslím, že je zásadní si o tom něco říct, protože existuje nějaká péče, nějaká obnova a nějaká revitalizace v souvislosti s těma alejema. A péče, to je prostě kontinuální proces, který musí probíhat. Revitalizace je proces, kdy se po nějaký nepéči snažíme něco zachraňovat. A právě možná problémem, na který tady narážíme a o kterým byla celá ta diskuze předtím, byla to, že ty dotační prostředky se v podstatě uplatňují na tu revitalizaci. To znamená, že se za to skrývá péče, průběžná péče, která nebyla naplňována. Tady jenom ještě k těm kompetencím. Moc se mi líbil ten příspěvek Jirky Rosypálka, který ukázal, že v těch alejích funguje ještě víc multioborový tým. Nicméně tím základem vždycky bývá architekt, který to celý zastřešuje a přizývá si ty profese, které k tomu potřebuje. A zároveň součástí, platnou součástí toho týmu by měl být i arborista, který se víc soustředí na ten jeden strom, na toho jednotlivce a v podstatě je schopen navrhovat opatření na jeho zachování. Tady je možná trošku takový náznak různých přístupů právě toho architekta a právě toho arboristy. Jsou to takové výňatky z různých textů, na které jsem kdy narazila a jsou to svým způsobem trošku krajní řešení. Ale je to ukázka toho širokého názorového pléna, ve kterém my se vlastně potýkáme a kde se snažíme balancovat a najít to optimální správné řešení. Prostě arborista říká, že přístup raději to pokácet, vysadit nové a čekat 100 let, než naroste obdobný objem koruny, to znamená asimilačního aparátu, rozhodně nepatří do moderní arboristiky. Já si s tím teda dovolím nesouhlasit, nebo možná do arboristiky patří, ale do té krajinářské tvorby, do toho celkového konceptu ne. Pak je tady taková věta od Ondry Fouse, v podstatě proti argumentem je, že sypeme peníze do zmrzačených stromů a nejsme schopni nově vysazené ani zalít. To je právě ten největší paradox. Nicméně pokračováním je, že tou zásadou je kácet, sázet a starat se. Já bych teda doplnila a ještě na to narazím dál ve svém příspěvku a chránit. U těch stromů je ta ochrana svým způsobem často závažnější než to starání se. V podstatě, když mluvím o souvislostech návrhu péče či obnovy stromořadí, stromů, tak narážíme na fůru věcí, které zohledňujeme. Jsou to ty ekologické aspekty, provozní bezpečnost, estetická hodnota, společenské prostředí a
Pak takovým tím jedním tím těžištěm je pak vlastní stav stromu. A o tom, co z uvedeného převládne, vlastně rozhoduje ten charakter toho místa, toho, kde se ten strom nachází, jestli je to v nějakých historických souvislostech, jestli jsou tam právě ty významné biologické vazby a tak dále. Proto je právě potřeba ta multioborovost těch týmů. Umístění v aleji oproti péči o samostatně stojící stromy přináší i určité limity právě z pohledu obnovy těch alejí, protože prostě nejsme schopni na všechna místa bez problémů vysadit najednou nový strom. Do těch mezer ve sponu se často nevejdeme, tudíž u alejích bývají často ty volby takové, řekněme, vyhraněnější, kdy musíme přistupovat třeba k větším blokovým obnovám a tak dále. A samozřejmě to přináší ten princip buď toho odstraňování, udržování, anebo naopak je v alejích právě z těchto důvodů nemožnosti výsadeb naprosto legitimním argumentem snaha i proto o předržení toho stromu. To znamená pečování o něj dále a dále, i když už třeba úplně perspektivní není a stojí to relativně velké peníze. Další kapitolou, která hraje velmi jako při tom rozhodování velkou roli a o které vlastně tady pan Weisbauer a Jirka Rosypálek také mluvil, tak je hledání nějakých variantních řešení, hledání různých kompromisních řešení. Já bych tady, mám výňatek z jedné projektové dokumentace a velmi bych varovala před tím, nebo stále je potřeba udržovat ten nadhled, volit tu správnou variantu. Někdy ty kompromisní řešení nejsou úplně optimální nebo vlastně jsou úplně špatně. Tady je ukázka z projektové dokumentace, která navrhovala konzervačně ošetřit kmenovou dutinu, v dutině nechat vletový otvor. Tak já si s tím teda jako arborista úplně poradit neumím, či nevím, jak si s tím poradí ten obyvatel té dutiny. Tady je jenom taková ukázka právě v té souvislosti alejí, že se musí plánovat opravdu v tom velkém, širokém měřítku, širokého kontextu, nejenom toho jednotlivého stromu. Ještě v podstatě to podání péče v pohledu arboristiky jsou většinou zásahy zajišťující aktuální provozní bezpečnost. Anebo zásahy preventivní, které ale zajišťují budoucí provozní bezpečnost. Je trošku alibismem říkat si, že arboristická péče zajišťuje lepší růst nebo lepší fungování stromu. Prostě každý řez je poškozením dřeviny. A my se snažíme ty řezy dělat jenom tak, abychom dosáhli toho, že ten strom vydrží co nejdéle, to znamená řešit problémy v počátcích a tak dále. Ale rozhodně žádným řezem nedokážeme zlepšit stav toho stromu, pouze provozní bezpečnost. A co je to provozní bezpečnost, to se vracíme zpátky k tomu stanovišti. Tohle je jakási teorie rizika. Každý máme tu míru, co jsme ochotní akceptovat, že je bezpečné a je nebezpečné někde trošku jinde. Je důležité si vždycky na každém místě uvědomovat právě ty širší souvislosti toho, co může ten strom ohrozit, kam může spadnout, a možná tady trošku lobuju opravdu za to v té krajině ten strom prostě nechat spadnout a tu arboristiku tam tolik, nebo to ošetřování a snahu těm stromům za každou cenu pomoci tam tolik netahat. Tady je jenom takovej rychlej graf a projedu ho velmi rychle. V podstatě, že míra defektu, míra nestability toho stromu a nároky na provozní bezpečnost stanoviště. A my vlastně volíme technologii ošetření, případně toho kácení, právě podle těchto dvou parametrů a samozřejmě na té křivce se můžeme jakkoliv pohybovat a právě na základě mnoha různých faktorů, které už jsme si tady řekli, to trošku upravovat.
A mám tady teď, konečně jsem se dostala k těm ukázkám řešeným alejí. Vy už jste něco viděli v předchozím příspěvku. Tohle je alej Karolíny Světlé ve Světlé pod Ještědem. Všimněte si, že je to relativně mladá alej. Na snímku z 50. let ještě nejsou koruny stromů zapojené. V současné době už jo, jedná se o lipové stromořadí. Největší poškození těch stromů jsou zde právě v souvislosti s přítomností komunikace či péčí o komunikaci, a to převážně zimní údržbou, kde pluch jede, dejme tomu stromy, nestromy. Je to taková ukázka přesně toho případu, o čem jsem mluvila v úvodu, kdy se běžná péče v podstatě zaměnila za nějakou revitalizaci, takže neprovádění běžné péče bylo jednorázově nahrazeno teda nějakým jednorázovým ošetřením, a samozřejmě problémem v této aleji bylo to, co kolegyně říkala. My teď to musíme udržovat, než přijde kontrola. Na to nikdo nebyl připravený původně. Já si myslím, že ještě větší problém je, proč se děsíme jakékoliv kontroly. Tady jde o to, že ta údržba chybí stále. Zrovna konkrétním příkladem tady můžou být výmlatky na bázích stromů, které byly odstraněny. Když přišla po roce kontrola, tak samozřejmě výmlatky znovu opět narostly. A kontrola, tedy Agentura ochrany přírody a krajiny, se ozvala, vy jste dostali dotaci na to, že tam ty výmlatky nebudou, a oni tam jsou. To je přesný příklad toho, kdy v podstatě bylo stanoveno, že správný vzhled aleje jsou stromy s kontinuálně ošetřovanými výmlatky, prostě stromy bez výmlatků, to je ten cílový stav, na který dostal investor peníze. A neznamená to, že je dostane a konec. Prostě znamená to, že teď by měla být ta alej dále udržována v tom stavu, do jakého jsme ji dostali. Samozřejmě týká se to i dalších problematických suchých větví a tak dále, a navazujeme zase na tu míru rizika, až v jaké míře to je ještě možné a není. Tohle je takový velmi specifický příklad, je to Valdštejnská alej v Jičíně, kde vidíte, že docházelo byl velmi špatný stav těch stromů, je tam ukázka dřevomoru kořenového, je to páchníková alej a je to historická alej, velmi významná. Zde podle velmi pečlivě zpracovaného projektu došlo k výrazným redukcím koruny stromů, a co je úžasné, tak v té péči se dál pokračuje. To znamená, tam dochází opravdu k pravidelnému, nebo toto na snímku je cílový stav, a dochází k pravidelnému sesazování těch korun zpět hlavovým řezem, tak jak to v té původní kompozici bylo, a pokračuje se. Tato alej je zmíněná v podstatě kvůli tomu, že tam zítra pojedete. Je to velmi zajímavé stromořadí, opět dlouhá doba nepéče, potom následná nutnost relativně masivních zásahů v korunách stromů. Zajímavostí tady u toho ošetření ne úplně běžnou je, a už to bylo také zmiňováno v souvislosti s jinou alejí, že projektant volil velmi velké množství pevných vazeb na úkor nebo oproti výrazným redukcím koruny. Nicméně je to prostě zásah, který byl v tomto stromořadí při tomto stavu stromů velmi, jako myslím si, oprávněný a velmi dobrý. Tady je ještě ukázka právě těch instalovaných pevných vazeb. Toto je alej, kterou si vyžádala tady paní Klemencová jako velmi zajímavou ukázku. Není z Libereckého kraje, ale je to ukázka toho, že alej, která už není možné obnovit. A proto je udržována v opravdu jako až takovémto rozpadajícím se stavu. A byť je to alej podél komunikace, tak je opravdu ponechávána až do tohoto extrému, takže se tu uplatňují spíš takové zásahy jako změna těžiště koruny stromu, tak aby prostě strom nepadl na komunikaci, ale padl do těch sousedních pozemků a podobně. Rychle to takhle proklikám.
A shrnutím teda bych ráda řekla, že ke každému řešenému stromořadí je nutné zaujmout individuální přístup, přesně tak, jak to tu zaznělo ostatně před mojí přednáškou. Další co, to už tu taky zaznělo, že standardy nebo jakékoliv legislativní nástroje jsou velmi dobrým vodítkem, ale mnohdy není možné je uplatňovat vždy a všude a postupovat podle nich. Je důležitá právě ten individuální přístup a odbornost projektanta a tím narážíme i na ten poslední bod, že je velmi důležitá spolupráce odborníků právě na všech úrovních procesu, od toho zadání zakázky přes projekt až po realizaci. A tím toto ukončím.